Americký prezident Joe Biden odstupuje ze své kandidatury na znovuzvolení prezidentem Spojených států. To je zásadní sdělení pro ty, kteří třeba zapnuli televizní obrazovky právě teď. A důvod, proč pro vás připravujeme dnešní mimořádné vysílání. Na tohle téma teď přidá další detaily náš další host, publicista Michail Durčák. Dobrý večer. Dobrý večer, díky za pozvání. Joe Biden označil Kamalu Harrisovou jako svou nástupkyni, jako další možnou kandidátku na prezidentku Spojených států, delegáti na sněmu demokratů, ale nemusí nutně hlasovat pro Kamalu Harrisovou. Jinými slovy, věříte, že nominaci získá? Já věřím, že ji získá, ale bude to těsné. Mezi tím vlastně, co jste viděli, to mimořádné vysílání, tak bývalý prezident Barack Obama, který má stále ve straně velký vliv, tak odmítl Harrisovou podpořit. Jak už jste říkal, těch zhruba jako 3800 delegátů, které Biden získal, můžou volit prakticky pro kohokoliv, ale věřím, že valná většina z nich, která se bude řídit tím přáním Joea Bidena a Kamalu Harris podpoří. A já osobně věřím, že ona tu nominaci získá. Vynechal jsem obligátní otázku dnešního večera. Mám pocit, že spolu jsme právě před víkendem mluvili o tom, jestli to dnešní oznámení může přijít. A tak se ptám, abyste o tu otázku nepřišel. Velké překvapení odstoupení Joea Bidena z kandidatury asi není. Já jako osobně jsem pořád věřil, že i ty volby vyhraje. Jako, myslím si, já si myslím, že prostě jako demokrati viděli ty problémy. Byly jako viditelné v roce 2020, byly vidět v roce 2021-2. Přece není asi jako náročnější práce na světě, než být hlava Spojených států. Ale ten tlak té strany už byl tak velký a upřímně řečeno, jak vlastně vaši předchozí hosti mluvili o tom, že Joe Biden je velký patriot, on velký patriot není. On je politik, který se do poslední chvíle držel zuby nechty šanci na znovu zvolení především za podpory své rodiny, za podpory vlastně manželky Jill a Huntera Bidena, který má na krku trestní stíhání. On není velký patriot, on se opravdu jako za každou cenu snažil udržet ve funkci, ale ten stranický tlak byl tak silný, že už, já si myslel, že to vydrží, nevydržel to. Těžko říct, co ho nakonec zlomilo, jestli to byl opravdu covid, který třeba chytnul před pár dny. Ano, rozumím. Teď zpět ke Kamale Harrisové, pokud ji delegáti demokratického sjezdu schválí, odhlasují, má šance podle vašeho odhadu proti Donaldu Trumpovi? Já si myslím, že Joe Biden by měl ty šance větší. Demokratická strana udělala tu chybu, že v roce 2016 taky upřednostila Hillary Clinton před Joeem Bidenem. Připomeňme, že Biden byl Obamův viceprezident, takže jinými slovy a Hillary ty volby prohrála. A já si myslím, že Joe Biden by byl opravdu jako skutečně konsenzuální kandidát, kterého většina Ameriky podpořila. Harrisová, když se podíváme na nějaké, řekněme, polls, to znamená průzkumy, ona je výrazně nepopulárnější než Joe Biden. Matt Goodwin, což je takový jako známý britský politolog, teď vlastně dával, že ona má ten jakoby o 17% Američanů víc nemá rádo, než má rádo. U Joea Bidena je to nějakých jako 10% Američanů. Ty čísla má skutečně horší. Ona má výhodu, řekněme, díky své etnicitě. Ona určitě jakoby etnické skupiny, například černošské ženy, budou spíše volit než Donalda Trumpa, který je jako ve vší počestnosti starý bílý muž, ale já si myslím, že s Joeem Bidenem by demokraté měli větší šance. I přes ty problémy, které jako kandidát měl, byl to skutečně konsenzuální kandidát. On byl před 4 roky zvolen proti Donaldu Trumpovi. Kamala Harris, pokud už měla být nominantkou demokratické strany, měla se jí stát dřív, ne nějakých 105 dnů před volbami. A nebude na ní, na Kamalu Harris, Donald Trump ještě ostřejší než na Joe Bidena? Donald Trump už se nechal slyšet, že ona je slabším kandidátem, výrazně slabším, než by byl Joe Biden. Já si myslím, že ostrej bude, ale ostrej bude především kvůli tomu, že Kamala Harris není dobrá debatérka. Ono se to ukázalo před 4 lety, kdy byla v debatách s Mikem Pencem, tehdejším úřadujícím viceprezidentem, viceprezident Donalda Trumpa. Jak už víte, oni se kvůli 6. lednu 2021, kdy proběhl ten pokus o puč, rozhádali, proto Pence na té kandidátce není. Ale Kamala Harris tu debatu s Pencem drtivě prohrála. Myslím si, že teď to nebude lepší. On Donald Trump, ať se to jako nezdá možná z pohledu z Evropy, on je jako skutečně zkušený debatér. I Joe Biden s ním měl problém, takže já si myslím, že co se týče těch debat, tak Kamalu Harris teď budou velice, pokud získá to nominaci, velice pečlivě připravovat na Donalda Trumpa a jeho styl. Ono to samozřejmě vůči jako ženě
nemusí působit v té televizi dobře, ale myslím si, že Trump má v tomhletom výhodu, že je mnohem zkušenější debatér a ostatně taky politik. On viceprezident, řekněme, je tam jako jakási pojistka, pokud by se něco prezidentovi stalo, plus jako vychovávají si tím ty strany jako nástupce, což se tentokrát u Bidena moc nepodařilo, ale zároveň vlastně ta funkce prezidenta vám dává mnohem větší možnost se zviditelnit, debatovat, řešit nějaké veřejné problémy. A v tomhle tom Joe Biden má jako mnohem, teda pardon, Donald Trump má mnohem větší zkušenosti než Kamala Harris. Když teď odhlédneme od Kamaly Harris, Joe Biden odstoupil ze své kandidatury. Pomůže to nakonec k vítězství demokratů? Těžko říct, ono to může pomoct v některých těch swing states, kde se budou ty volby skutečně rozhodovat. To znamená Michigan, Pensylvánie, jedna jako řekněme z horkých kandidátek na tu demokratickou nominaci by mohla být guvernérka Gretchen Whitmer, což je guvernérka Michiganu, mluví se taky o Johnu Shapirovi, doufám, jsem to křestní jméno řekl správně, to je zase guvernér Pensylvánie. To znamená, pokud máte na své straně a na tom tiketu, jak se říká té kandidátce, guvernér jedno z těch swing states, je to skutečně velká výhoda. To je něco, co demokratům pomoci může spíše víc, než Kamala Harris, která byla senátorkou za Kalifornii, což je stát, který by řekněme českou terminologii, jak se říkalo, že v Praze by ODS vyhrála, i kdyby tady kandidovala tenisová raketa Václava Klause, tak něco podobného lze říct o demokratech v Kalifornii. Tam by vyhráli, řekněme, za každou cenu. Takže spíš než Harrisová, pokud si vlastně ta nominantka nebo nominant demokratické strany vybere takhle zajímavého a konsenzuálního kandidáta na viceprezidenta, to spíš může ty volby otočit. Publicista Michal Durčák a jeho pohled na to, co se teď odhrává ve Spojených státech. Díky za to, dobrý večer. Díky, nashledanou.